ครับLidi, já jsem Gaspar a zdravím vás u tohohle videa kaze hry Minecraft. Dneska je to nová verze 1.5.0.1. Ukážeme si, co je v této verzi nového. Je to ovšem, že jako hodně věcí, ale to bylo i v 1.20, teda v 1.13. Ale přihlásila tady jedna věc, která v 1.13 nebyla, takže my si jdeme ukázat, jaká to je. Takže je to taková... O, co to je? Je to takováhle kostička. Jsme si vzali tohle, to je jedno. Nám je to přece, že jedno. Potřebujeme teda tohle, což je jenom v té nové verzi, takže to nikde jinde najdete. Vím, z čeho se to skládá, ale to vám si říkat nemusím. Jo, to si budete vědět. Fuj. Bylo tady. Ještě si vezmeme tohle. A napijem se, aby jsme vám to viděli. Tak. To jo, nešlo mu tam do půle. Tak, a jsme na hladině. A tady si postavíme, nevím, jak se tomu... Prostě takhle si to tady takhle postavíme. Hop. Aha, počkat. Já mám teda jiný postup, oni to dělají takhle youtubeři, ale já mám jiný. Já mám nějaký takovejhle. Jo, takhle, hop, 3, 3, 3, 3. Tak a teď si tady dám na tohle, tak zbořím si to. Dám si tohle a ono se nám to plní. Takovouhle, dá se říct, kostičku. Jmenuje se to ovšem, že potrubí. Takže je to takový vodní potrubí. A vsakuje to všechny věci. Z toho. Takže je to úplně dobrá věcička, nevím k čemu je. Nějak nám to tady, no potrubní energie, nějak nám to tady jako přibralo, takže to takhle vypadá. No a to by bylo asi pro dnešní video vše. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Nezapomeň dát like, odběr a já se těším u dalšího videa. Čau.